Milí klienti Amélie, milí přátelé Amélie, dneska se tu scházíme proto, abychom si zpříjemnili tyto dny dekorační činností, která zároveň uvolňuje duši, zároveň přináší něco krásného i pro druhé lidi. A to je malování na sklo. To, co budeme na to sklo malovat, tak dneska bude monotématické, a to sice malování právě tulipánů. Tulipány, jak víte, tak jsou právě symbolem jara, nějaké svěžesti, naděje v rámci Amélie. A jak jste si všimli, tak sníh už pomalu odešel a vrací se nám teplo a doufáme, že tedy i jaro. To, co budete potřebovat pro malování, tak je několik věcí. Jednak samozřejmě skleničky, když malujeme na sklo, můžou být jakéhokoliv tvaru, ale doporučuji, aby byl spíš jednodušší tvar, ne nějaké extra vrásněné, protože na to se ty barvy, bude se nám na to hůř malovat, ale jinak tvary jsou úplně jedno. Potom budeme potřebovat barvy na sklo. A těch barev na sklo pokud možno mít více, to, co je hodně důležité, abyste je vždycky zavírali velice pečlivě, protože mají tendenci vysychat. I tak po několika letech počítejte s tím, že ta barva prostě už je potom hustší a hůře se s ní pracuje. Dále je dobré mít štětce, různé tloušťky. Já spíše používám štětce tenčí. Je možné, že časem použiju i štětec tlustší. Dá se ta barva z toho vymýt, ale je potřeba hned. Jo? To znamená, že pokud třeba používáte ty štětce i na akrylovky nebo na akvarely, tak je možné, ale prostě vymýt to hned. Lepší je měkčí štětce, ve kterých se ta barva drží. V těch tvrdých, vlastně, když uděláte potom čáru, tak má ta tendenci se propisovat tam ta textura toho štětce. Kromě klasických barev jsou ještě takovéhle linky, které zase můžou být zlaté, bílé, všech možných barev. Takže těmi se dá potom dozdobit ta sklenička. Tak, je dobré ty barvy podle potřeby si naředit. Hustší barva je potom silnější nátěr, tenčí barva udělá takový průhlednější nátěr, ale pokud to moc naředíte, tak se vám vlastně to začne jako zhlukovat. Ta barva dělá tam takový jako zvláštní mapy a nedrží na té skleničce. Takže to s tím ředěním nepřežeňte. Součástí těch barev bývají takovéhle ředitelné kelímky, nebo si to klidně můžete ředit do víček těch barev jako takový, jo, to už je na vás. Tak, mám tady nachystanou právě vodu na to ředění a mám nachystané ještě toaletní papíry, můžete mít nějaký hadříček, ubrousek, kapesník, abyste si vlastně vždycky mohli po vypláchnutí ten štětec otřít, aby byl suchý a používali jste vlastně zase tu hustotu té barvy, která vám vyhovuje, kterou vlastně máte naředěnou. Tak, my se pustíme do první skleničky. Dobré je, když si tu skleničku prohlídnete, tak se s ní jako spojíte s tím tvarem a představíte si, jak tam bude ten obrázek rozvržený. Jestli to bude jenom na jedné straně, na dvou stranách, jestli to bude nějaká malá dekorace okolo, nebo celá ta sklenička bude kontinuálně vlastně nějakými vzory posetá, třeba těmi tulipánovými jako dneska, jestli budete malovat i na dno. Jo? To je dobré si rozmyslet, vlastně mít takovou jako ideu a pocit už z té skleničky. A pak začneme vlastně míchat ty barvy. Tak já začnu tulipánovou, klasickou. A to je. Takže si vezmu červenou. Takovou ostrou červenou. A já si to naředím jenom tady do toho. Jo. Takhle si tam, dejte si té barvy tam poměrně málo, jo, protože ta barva opravdu je výrazná. Je dobré, takhle když se mi to kapne jako na kousek toho víčka, aby to tam nezaschlo. Jste se jako nepobarvili. No, tak vezmu si tady ještě dvě další barvy, ti budu moc malinko. Ty tulipány často mívají, že jo, červenou, ale můžou tam mít i trošku té, když to že už odkvítá, takové oranžovo-žluté. Takže já si to tady nachystám.
A vezmu si do ruku skleničku. A na první skleničku já budu malovat jeden velký tulipán a potom další náznaky tulipánové zahrady. A to bude všechno. Jo? Nebude to nějaké příliš dekorativní, spíš zvýrazněný opravdu ten jeden tulipán. Můžete si klidně vyzkoušet, ono to jako úplně hned nezjistíte, jakou vlastně hustotu má ta barva. A když vám to bude připadat moc husté, tak si ji prostě trošku naředíte. Jo? Buď můžete mít nakreslený tu předlohu před sebou, a nebo můžete kreslit rovnou vlastně z voleje, rovnou vlastně z představy, jakou máte. Tak. Takže kreslím tulipán. Ty štětce by se daly použít na tohleto ještě tenčí. Je dobré tu sklenička, aby nebyla mastná, jo? To znamená, aby se vám ta barva ta potom nesrážela. A i tady je vidět, že ten štětec je poměrně vlastně tvrdý, že tam zanechává stopy a pak ta barva se vlastně sleje, jo? Trošku. Můžete udělat jenom třeba obrys, náznak, a nebo prostě to vymalovat celý, to už zase záleží na vás. Buď můžete mít těch štěců víc a střídat je vlastně do těch barev, anebo můžete ty štěce neustále vyplachovat, jo, to je na vás. Já si teďka tady pomůžu tím druhým štěcem na žlutou, kterou to tak jako dotónuju. Jo, dá se tam trošku stínovat, ale ten štětec zároveň bere i tu původní barvu, jo. Znamená, že to není úplně snadný, jako tak, jak je to třeba na papíře, tak tady u toho skla je to prostě obtížnější, jo. Je to taková prostě hrátka s tím materiálem a chce to trošku trpělivosti, pokud chcete teda to mít trošku vystínovaný. Málo. A doporučuji zase třeba dvě zelené barvy, tak aby to trošku vlastně bylo nějakým způsobem vystínované. Jo, nemusíte, ale je to prostě zajímavější. Je taková jako trávová, skoro až jako by se dalo říct nehezká zelená. Ale když ji udělám v tenké vrstvě, tak vlastně to bude hezký, jo, jinak ona je tak až jako skoro hnědá. Doporučuji nedělat jako tulipány jako úplně různý tvary, jo, jakože takhle stonek prostě vždycky je malinko někde zvlněný. Ta příroda většinou nedělá úplně přímky. Jelikož tulipán patří mezi rostliny jednoděložné, to znamená, že když klíčí tulipán ze svého semínka, tak vlastně je vynášena jedna děloha, a to sice jeden list vlastně se rozrůstá do té rostlinky na rozdíl od rostlin dvojděložných. Jo? Děložní list je vlastně ten základní list v tom semeni. A všechny jednoděložné rostliny mají souběžnou žilnatinu. To jste si určitě u toho tulipánu všimli, že tam není větvená žilnatina. Jednoduchý list, nic složitého, špičatý jednoduchý list. Zase představte si tulipánovou zahradu, že každý ten list prostě je vohnutý někam trošku jinam. Jo? To znamená, že není úplně jako podle
pravítka, ale že vlastně může vést různě. Jo, takhle. Že vlastně každý je ohnutý trošičku někam jinam. A teď můžu začít stínovat tou tmavší barvou úplně jako nenápadně. Ta tmavě zelená je dost studená a dost jako vlastně taková kontrastní. To znamená, já s ní budu teďka opatrná, opravdu tak jako jenom tam dělám takový jako dekorativní náznak. Dá se samozřejmě stínovat i tím, že vlastně použijete jenom hustší barvu a to roztahujete do zředěnější formy, jo? I to lze. Nemusíte řešit, jestli jako úplně to bude přesně, odkud jde světlo, nejde světlo, jo? Na těchto dekoracích zase na tom tolik nestojí. Samozřejmě, že by šlo ještě ten tulipán třeba přitmavit nějakou hnědou, jo, nebo další tmavou barvou, která by vlastně tam udělala ještě víc stínu, no. Ale asi je to v tuhle chvíli zbytečné. Takže mám takhle udělaný jeden tulipán. A teď vlastně bych mohla samozřejmě pohodlnější, by bylo, kdybych pokračovala na další skleničky. A vlastně potom, až by to zaschlo, tak bych kreslila na další strany. Pokud kreslíte skleničku jednu, i tak doporučuji si tam dát malou pauzu. A nebo musíte prostě počítat s tím, že si to chytnete nějak šikovně a vlastně budete pokračovat dál. Já v tuto chvíli udělám právě tu zahrádku na druhé straně. To znamená, že budu pokračovat těma zelenýma. Já budu si teď vymáchávat štětce a udělám si tam jenom základy, malý základy, prostě tulipánku. Můžete klidně použít i perspektivu. To znamená, že vlastně směrem od spoda ty tulipány se budou zmenšovat, jo, k obzoru. Budou větší ve spodu a menší na obzoru. Z jedné strany velký tulipán, tak to dám i trošku proti sobě. A z druhé strany vlastně malé tulipánky, jo, tak. Teď se pustíme do jiné techniky a to bude technika vlastně dekorativní. Tahle ta je poměrně realistická, prostě velký tulipán, zahrada tulipánů v pozadí. Ale já můžu použít ty tulipány i do nějakých vlastně tvůrčích ornamentů na tu skleničku a vlastně bude to jenom využitý motiv tulipánů, který potom povede dál. Třeba se rozhodnou, že ty tulipány jsou jako symbol jara, jako symbol pohybu. A vlastně ty tulipány jako výrazně rozpohybují a to třeba i nějakými liniemi. Takže i to si můžeme zkusit. A můžou potom tam se vyskytovat. Může to být i symbol takového jako obětí, jo? Ten tulipánek, vlastně ty květy se zavírají a otvírají, takže v tom můžete hledat i různé symboly pro vás, i úplně další jiné symboly, které vlastně se vám k tomu tématu budou hodit. Jo? A teď použiju to studenější zelenou. Důležité, abyste neměli špinavé prsty, kterými pak budete sahat na tu skleničku, jo, protože tam zůstanou otisky a jako dá se to dostat dolů, ale zbytečné předělávání práce. Tak, nebojte se udělat i vlastně
trošku rozkvetlejší ten tulipán, nejenom když vlastně je jako poupě, ale klidně i trošku do strany, když je rozkvetlejší. A proto, aby vám ta barva tam zůstávala, tak musíte opravdu nabrat té barvy poměrně hodně, jo, a rozetřít je na menší místo, jinak se vám tam dělá vlastně ta průhledná část. Všimněte si, že i když vlastně ten tulipán není úplně realistický, má takové jako vlny, tak pořád je to jako je tulipán, jo? Pořád je tam ten motiv toho tulipánu, takže nenechte se uvěznit jenom do té formy klasického tvaru. Jo? Opravdu vyjděte, až kam budete chtít. Tak, teď zkusím úplnou divočinu, že bude spleť zelených listů a mezi tím budou i listy tulipánů a mezi tím budou i květy tulipánů. A zase můžu stínovat tím, že tam bude hustější barva, můžou tam být i různý další prostě listy jiných rostlin. Ten tulipán bude mít jenom dva okvětní plátky. Jo, může v tom být i nějaká symbolika, jenom dva okvětní plátky. Tak, že vlastně jsou to nějaký dva partneři. Muž a žena, manželé, sourozenci, matka a dcera, to je úplně jedno. A mají mezi sebou nějaký vztah. Takže i téma vzájemnosti se dá takhle stvárnit do tulipánů. Jsem si tady udělala takový jako docela divoký základ těch tulipánových listů a zase do toho maluju tulipán. Tak, ten tulipán je žlutý. A je takhle vlastně pokorně stočený a vlastně tancuje dohromady s těmi listy. Tak a to, o co se pokusíme teď, je tulipán. Jehož vlastně základ toho květu bude tady na dně a budou ty květy, květní plátky se vlastně rozprostírat ze dna. A použiju na to teď fialovou barvu, aby to zase bylo trošku jiné. Čili vlastně celá ta plocha té skleničky bude namalovaná tou barvou, protože to bude základ květu, takže to bude trošku víc barvy. Tak, aby to bylo jednolité a přitom průhledné. Takže ty tahy štětce se tam zkuste nějak sjednotit potom a vlastně tu barvu vytáhnout směrem k těm okrajům. Jo, a vlastně odsud už potom vedete
ty jednotlivé květní plátky. Tak, takhle vlastně vypadá ta sklenička s těmi okvětními plátky. Když vlastně jsou takhle dokola, ale to ještě není všechno. Mohlo by to stačit, ale teď bude právě čas na to zdobení. Tak, teď přijde na řadu zdobení zlatou barvou. Ta barva má takhle víčko, které odendáte a očroubujete to, čím budete malovat. A tady buď jehlou nebo nějakým ostrým předmětem, může to být i třeba v zadní část štětce, prostě uděláte dírku a zase zpátky našroubujete. Tak. A buď po zasknutí, pak se můžete skleničky dotýkat zcela, anebo si ji takhle necháte postavenou a pak vlastně můžete malovat přímo na tu skleničku. Já se vlastně snažím dělat mezi ty jednotlivé květní plátky vlnovky, že vlastně vždycky mezi těma květníma plátkama vyroste zlatá linka, která je všelijak zakroucená. Tak a výsledek vypadá takto. Přece jenom vidět, jo, mezi vlastně těmi květními plátky vylézají zakroucené a všelijak ještě zdobené zlaté linky. Takže ten květ se vlastně rozvíjí ze spodu a ještě tak. Tak, na tento velký hrnek zkusím podobné, co jsem zkoušela na tu skleničku, ale tentokrát použiju ještě kontrastnější barvy. A to je modrá na porcelán a k tomu zase zlata. Byť to není úplně přirozené, modrý tulipán, ale je to prostě nějaký umělecký záměr. Jo? Třeba tulipán v noci. Nevím, jestli víte, říká se tomu v němčině Blaustunde, modrá hodina. Zejména to znají fotografové, že vždycky do poslední chvíle, jak zapadá sluníčko, tak vlastně všechny věci mají svoji přirozenou barvu. A jakmile nastane modrá hodina, tak vlastně všechny věci začnou mít modrý nádech. Takže i tulipán potom večer začne mít modrý nádech a prosvětne tam zlaté paprsky měsíce.
oblíček vypadá takto. Ta zlatá, to zlatou tam možná úplně dobře nevidíte. Možná trošku. Jo, tak náznakem, ale jsou prostě výrazně silnější ty zlaté linky. Je to prostě celkově působilo výrazněji. Tak. Tulipánky na porcelán. Zase trošku klasičtěji. Vámeček vypadá takto, no, vidíte, lehce vystínovaný a jednoduchý tulipánový motiv. Tak, i na porcelán se zkusím pustit do větší divočiny a silnou vrstvu použijete. Na tom skle ta žlutá vlastně je potřeba vystínovat jinou barvu. Tak, takhle vypadá. Ta není teďka na tom obraze tak dobře vidět, ale... Tak. A jako poslední, tady mám talířek. Pětka je číslo stability a můžeme použít všechny jarní barvy na pět barev jarních tulipánů. Jsem si namalovala takhle vlastně odstínově odtonované tulipány, to znamená od žlutého přidávala jsem postupně pomalinku oranžovou, červenou až do fialové a teď vlastně k tomu budu malovat ty lístečky. Tak, zatím mám stonky, které směřují do jednoho středu.
tulipánový talířek naposled i s vystínovanými listy a s vystínovanými květy. Já se s vámi loučím, přeji vám, aby to, co jste nestihli během vysílání namalovat, tak abyste stihli namalovat poté, nebo třeba i nějaký další den, aby vás malování bavilo a abyste se k němu vraceli, kdykoliv jenom budete chtít. Naschledanou.